Ahojky, čauky, vítám vás u nového videjka a tohle video bude unboxing. Bude to asi trošičku jiný unboxing, než byste ode mě čekali na tomto kanále, ale jedná se o věci, které každý z nás musíme používat, jako nemusíme, že, ale každý používáme. Jedná se o e-shop s věcma na úklid, jmenuje se teda www.obchod.poklizeno.cz. Najdete tam především takový ty hodně proslavený značky momentálně, který myslím si 90% z vás bude znát, pokud sledujete TikTok. A to je Pink Stuff a Scrub Daddy, kdy teda ten Pink Stuff jsou takový ty růžový zázrační věcičky, které furt všichni ukazují na TikToku, a Scrub Daddy je ta houba, kterou všichni používají. No a, nebo já furt říkám všichni, protože mě na TikToku neskáče nic jiného od té doby, co jsem to lajkla, ale mám tady balíček, který si s vámi budu otvírat. Ty věci, které půjdou zkusit, nebo prostě co nejvíc toho zkusím na video, ať vidíte, jestli to funguje nebo ne. Takže doufám, že se nezraním. Tak, jako úplně první asi ukážu teda ty věci, které určitě znáte, což je tahle pasta. Je to značka The Pink Stuff. Všechny ty jejich produkty jsou takhle roztomile růžový. A tohle je vlastně nějaká zázračná pasta. Já jsem viděla, že ji používají úplně na všechno, jo. Co se jako úklidu v koupelně týče, určitě i v kuchyni často tím čistí trouby. Viděla jsem, že tím čistí i boty, takže zkusíme a uvidíme. Takže to je tady tahle pasta. Potom teda ta další věc, co určitě znáte, tak je tady tahle houbička. To je teda Scrub Mami, oni mají ještě Scrub Daddy. Tady tahle Mami je takhle oboustranná, že na jedné straně je takhle hrubá, nebo jak to říct, a z druhé strany je to normální takováhle houba. S tím, že teda, když ji namočíte ve studené vodě, tak je taková tvrdá, a když ji dáte, namočíte do teplé vody, tak je taková měkoučká. A tady teda ještě píšou, že tím jako buď to umývají normálně nádobí, což si myslím, že je škoda, ale že když se potom dá do myčky, do vrchní přihrádky, tak se tím vlastně vypere. A měla by vydržet prý 8 týdnů bez nějakého zápachu. Takže ta je takováhle roztomiloučka. Tady mám svoje Air Forcey, které si toho už jako hodně zažily. Já už mám koupený nový, ale jdu vyzkoušet tu pastu a tady tu houbičku, která teda, už jsem říkala, že z té jedné strany je taková normální houba a z té druhé je taková jemňoučká drátěnka. To jdu namočit do teplé vody. Takhle vypadá ta pasta, je krásně voňavá, úplně neskutečně. No a teď mělo by to fungovat, jo? Tak já zkusím jenom jednu, pak si udáme na porovnání. Jako už teď vidím, že ta voda, teda, že ta voda je úplně bílá. Tak myslím, že ani nemusím říkat, která ta bota je umytá. Tohle je samozřejmě sešoupaný, to už jako nikdy neumyju. Ale jako za mě, tady ještě trochu pasty, za mě fakt jako neskutečný. Takže pasta a houba je jako geniální. Ta bota je úplně zářivě bílá. Tak, potom tady mám ještě 3 věci od toho Scrub Daddy, kdy teda tohle je extrémně roztomilá věc, je to plastový a je to vlastně držák na tu houbičku, protože ta houbička má vlastně oči. Takže tady takhle se dají vlastně ty oči a ono to má z druhé strany přísavku a vy si to dáte vlastně do dřezu. Takže to je podle mě super věc, jak vyřešit, kam to pořád tu houbičku dávat. Potom tady tahle věc, kterou jste taky už určitě viděli, to se jmenuje Dish Daddy. A to je vlastně
úplně ta stejná houba, ten stejný materiál, akorát je to takhle na tyčce s tím, že tady máte dávkovač, nebo do toho nalijete prostě ten jar, takhle to zavřete a asi tady takhle mačkáte a ono to vlastně vypouští ten jar a můžete tím umývat úplně cokoliv a je super, že to je takhle na té tyčce, tady vidíte, kolik tam toho ještě je a dokonce to má takhle rovný, že to může stát, což je super. Potom tady mám poslední věc od Scrub Daddyho, to jsou tady tyhle takový jako asi drátěnky, které jsou, no, je to taková drátěnka, ale pořád to není jako tak tvrdý samozřejmě, jak drátěnka. Je tady napsaný, že to jde používat v kuchyni, v koupelně, venku, takže třeba na okna, na parapety, jasně na parapety a i na povrchy, což bych se jako dost bála, dávala bych si pozor, co tím umývám nebo utírám, protože nejsem si úplně jistá, jestli by to všechno vydrželo a má to úplně tu stejnou vlastně funkci jako ten Scrub Daddy, jako ta houba, takže, takže když to namočíte do té teplé, tak to bude měkký, takže to nebude asi tak moc šílený jako ta drátinka, bude to měkčí a když to zase dáte do té studené, tak to bude tvrdý, takže to je taky určitě super věc. Potom od té stejné značky pořád je tady tahle věc, kterou taky určitě znáte. Je to vlastně pěnivý prášek na toalety, jsou tam 3 kusy, takže to vlastně 3krát tím umyjete záchod. Má se to vysypat do záchodu, což způsobí, že prášek vytvoří velké množství růžové pěny. A má se to nechat působit a dočistit štětkou na záchody. Tak, takhle to vypadá, to si určitě zkusíme, na to se neskutečně těším. Skvělý záběr, ale jdeme zkoušet ten pěnivý prášek, takhle vypadá. Je jeho docela dost, jeho 100 gramů. Vypadá to takhle, je to obyčejný nějaký bílej prášek, ale prej má zrůžovět. Let's go! Oh, ježiši. Tak to je extrémně roztomilý. To je prostě fakt pěna. Já si přijdu úplně divná, jo, že natáčím záchod, ale prostě to je úplně růžovoučká pěna. Tak teď to má nechat působit a potom se to má dočistit štětkou. Tohle je fakt neskutečně nechutivý záběr. Tak, každopádně, uplynulo 10 minut, je to krásně růžovoučký. Jdu to dočistit. Tak, spláchneme. Tada. Ale fakt to je jako neskutečně krásně voní, to je úplně neskutečný. Tak, jako další věc je tady tohle, což je pořád ten pink stav. A tohle má být zázračný, jak to mají všechno pomenovaný jako zázračný. Tohle má být zázračný prášek, slyšíte, na skvrny na barevném prádle. Tady jsou i napsané barevné, potom ještě mají na bílém prádle, s tím, že tady vždycky je nálepečka, jak to funguje. Jo, takže to se prostě normálně nasype do bubnu té pračky na ty věci, co chcete z toho sundat skvrny, takže to je tady tenhle prášek. Potom pořád ten pink stav, tak mají ještě tady ten prací gel, který má 960 ml, je tady napsaný bio, což teda nevím úplně, co bych měla říkat o pracím gelu, ale minimálně to, že je to extrémně všechno roztomilý, jak je to růžový, tak tím se mě to jako úplně získalo, protože tohle je fakt neskutečný, je to hrozně roztomilý. A poslední věc, ještě tady mám jednu věc, taky na záchody, můžete vidět, což je prostě čistič toalet, opět zázračný čistič toalet. A to má 750 ml, je tady napsaný, že to zabije 99,9% bakterií. No, každopádně opět jsem to viděla na TikToku, opět je to růžové, takže to je prostě, já jako takhle růžovou moc nenosím, u mě vede černá, ale co se tady těch věcí jako doplňků a všeho možného týče, tak
to je prostě tak krásný. Tak, potom tady mám tuhle okenu, která má v sobě růžový ocet. Tohle jsem moc na tom TikToku neviděla, ale je to obrovský balení, má to asi 850 ml. S tím, že je tam vlastně ten ocet, tak si myslím, že by to mohlo být takový účinnější, protože co vím, tak ocet často vidím, že ženský používají, co se týče nějakého jako bio čištění a tak, což tohle jako úplně bio není, i když to na tom práci Michalu napsaný je. A to byla poslední věc od Pink Stuffu. Potom tady mám 3 věci od značky Bioform, kteří mají taky takovýhle roztomilý růžový balení. Tohle je zase věc na toalety, s tím, že tohle má v sobě i bělidlo, takže by to mělo být asi účinnější. Já jsem zkoušela jejich klasický bez bělidla, který má takovou hodně jedovatě zelenou barvu. Je fakt skvělý, poradí si s hodně špinavýma záchodama. Většinou, když sleduju výměnu manželek a vidím, co tam mají za záchody, tak si říkám, že by to potřebovali, takže to je tady tenhle čistič toalet. A potom tady mám takhle dva ve spreji, kdy teda jeden má taky takovouhle jedovatou zelenou barvu, což je odmašťovač. A je tady napsaný silný profi odmašťovač a dezinfekce, takže ta barva asi mluví za vše. To je taky ta značka Bioform, což je nějaká italská značka, která by měla být hodně účinná. A potom tady mám klasika, to je odvápňovač, takže na vodní kámen, prostě do koupelny. Tak, teď jsme ve sprcháči, jak jste si mohli všimnout, je tady docela blbý zvuk, takže se omlouvám, mám na sobě rukavice. A jdeme si vyčistit tohle, s tím, že jsou tady trošku ještě nezaschlý můj vlas, protože jsem si před chvilkou umývala vlasy. Každopádně vypadá to tragicky, ale je to tím, že je tady strašně tvrdá voda. Omlouvám se za tu ozvěnu. Každopádně. Takže bych to nejdřív našpíchala na ten hadr, ale jelikož tady je poměrně velká vrstva, tak to asi nastříkám přímo na to a uvidíme, co to udělá. Tak, teď to necháme chvíli žít svým životem. Nikdy by mě nenapadlo, že budu obdivovat nějaký čistící prostředek na vodní kámen, ale vidíte, jak se to leskne? A to jsem to tam fakt jenom nastříkala a setřela, jo. Já se s tím vždycky drbu nějakým cifem, nebo co to je. No a potom tady mám poslední 2 věci, s tím, že jako první tady mám takovýhle obyčejný mikrovláknový hadry, který určitě vyzkouším, abych vám ukázala, jak fungují nějaký ty produkty. Je jich tam 5, různý namixovaný barvy. Nejdřív použiju tady tu svou hadru. Tak, já jdu jako první zkusit tu okenu. Tohle zrcadlo, ještě teda tahle hadra, už tady mám nachystanou tu novou, ale tady tahle hadra, kterou používám, je úplně skvělá na všechno, ale s těma zrcadlama si prostě poradit neumí. A nevím, jestli to bude na tom videu vidět, doufám, že jo. Prostě zanechává extrémně moc takových těch vlákýnek. Tady to třeba jde vidět. Nevím, jestli to tam vidíte vy. Jo, tady. Přímo tady. A mi to úplně extrémně vytáčí, jo. To stejný, když to ukážu tady. Jako chápu, že se to nemá dělat takhle, ano. Zároveň prostě už to mám docela suchý. No, tak to je prostě šílený. Ale myslím si, že to není právě že tou okenou, že to je tou hadrou. Takže jdu zkusit tady tuhle. Doufám, že ten rozdíl vidíte taky. Jako ono to na tom videu asi tak nevynikne, ale je to úplně krásný. Žádná šmouha a voní to hodně to voní jako potom octu, jo, ale není to nic strašného, jenom prostě to cítíte, že v tom ten ocet je. A jako poslední věc, tady mám tyhle nitrilové rukavice, který tam najdete ještě v růžové barvě, toho jsou černý, když mají takový růžový obal, tak jsou černý. Jsou tam ještě růžový a modrý, takže ty tam všechny najdete.
to mám především na ty produkty od Bioformu, ale asi si je dám na sebe i na ten pink stuff radši. Tohle je všechno, mějte se krásně a pa pa pa!